Ježiši Kriste, Optimus! Splashem! Nachází double kill! Tak a máte to. Chtěli jste vyrovnaný finále? Já myslím, že tohle je přesně to, co jsme chtěli. A AS Trenčín možná servírujou ještě víc, než to, co jsme chtěli. Servírujou nám vedení v B5 sérii za stavu 2-1 a přichází klíčový moment a láme se chleba na straně E-Suby, protože přichází velká zásadní změna. Na otázku, proč byla ta pauza tak dlouhá, vám odpovíme, protože se musel rozklikat nový hráč. E-Suba cítí, že to nejlepší, co nyní mohou udělat, je, že dají příležitost náhradnímu midlanerovi a Random přichází zachránit ESUBu v této velmi těsné sérii. Saulius no. Teďka může fandit svému týmu z šatny. A ono je tak neskutečně funny, že když já jsem probíhal tamhle kolem backstage, tak Random tam samozřejmě sledoval na té velké lece, jak probíhají zápasy. A on mi říkal, já jsem se ho zeptal po druhém zápase, tak co, jak to vidíš? A on... No, AS Trenčín dají 2-1 a pak přijdu já a 3-2, že? Doslova tohle legit řek prostě a teď je v té situaci, tak může Hele, svá slova potvrdit. Jestli to tak bude, tak mu klidně dám těch 9 pětek za hodinu, aby mi vyvěštil budoucnost z karet. Jolandě bych to nedal, ale jemu klidně, protože má příležitost teď ukořistit pro ESUBu minimálně srovnání série, pak je samozřejmě otázka. Zda Saulius dostane svůj game time v poslední hře případné, či nikoliv, tahle změna není nějak omezená. Random už nemusí dohrát celou sérii, ale minimálně. Proto na ten zápas byl nahlášen. Co se mění pro AS Trenčín? Těžko říct, jestli mají v komunikaci teďka nějaké zásadní změny v pickpanu a tak dále. Jediné, co vidíme, je, že ESUBa je na blue side, tedy na té straně, která by v rámci teorie měla být ta horší. Nicméně, i AS Trenčín zvládli zvítězit na modré straně. A možná třeba first pick na Vladimíra, kterého berou pro sebe ESUváci, může být ten pick, který pošle tuhle sérii, tohle grand finále do pátého zápasu. To je jednoznačný takeaway a flexování tohle hrni, protože se sadím, že Random dokáže zahrát dokáže Vladimíra. Každý, kdo má klávesnici a myš. Vladimíra zahraje každý, kdo má klávesnici a myš, kdo nehraje na touchpadu. To fakt není těžký hrdina. A musí to umět zahrát hráč na takovéhle úrovni, alespoň decentně. Co je, já sám jsem Vladimíra hrál jako hodně, fakt jako hodně. Tamhle je židle, počítač, sedej. Jakože bych ještě vyhodil Randoma rychle, jo? Ne, ne, ne. Já myslím, že co se týče Randoma a opouštění her, tak toho už bylo dost. Teďka mluvíme o tom, že Random musí zachránit ESUBu. No, dobře, hodně rychle, protože se tady už trochu obměnila dynamika. Takže, wow. Cassiopeia na první rotaci až takto věří Dread tomuto hrdinovi, ale Caitlyn s Morganou je zajímavý pick, protože ESUBa bere Tower Siege kompozici. V momentě, kdy se objeví Caitlyn, tak je jasné, že se bude chodit na push věží. A to s absencí zatím nějakého výrazného split pushera, takže jsem docela zvědav. ESUBa hraje úplně jiný typ kompozice, zatím nám předváděli hlavně teamfightící kompozice do midgame založené. Caitlyn je trochu jiná, jiný šálek kávy.
Správně navolená, samozřejmě Sivir proti Caitlyn, to asi víte všichni, jak účinným hrdinou Sivir proti Morgane s Caitlyn je. Do druhé banovací fáze se Esoba bude držet toho, co jim zatím fungovalo, vybanovat nějak jungle roli, když teď se najednou objevil Zek. I právě proto je tam docela zajímavý a správný pick té Morgany, protože Black Shield proti Zekovi samozřejmě má ohromnou účinnost. A tudíž, pokud tady padne ještě jeden jungle ban, je tam stále nějak otevřená Rek'Sai, což mě napadá jako první. Že by Esoba šla pro ban. AS Trenčín oproti tomu banují LeBlanc a Kennena. Kennena z důvodu, kdyby Vladimír šel na midlane, LeBlanc z toho důvodu, kdyby Vladimír byl top lane, jakoby AS Trenčín sami vlastně nevěděli, kam ten Vladimír půjde. Já třeba očekávám, že to je top lane pick, ale... Ano. A to složitější je pro mě pochopení té Cassiopeii, která evidentně byla sebraná proto, aby nemohl, nebo která by mohla být následně zabanovaná, nebo sebraná proto, aby nehrozil ten counterpick na midlane, jenom vysvětlím. Ona je Cassiopeia fakt dost jako silná do Vladimíra, většinou midlaneři, když mají hrát Vlada, tak se tomu matchupu fakt vyhýbají obloukem. Nicméně ono nikde není napsáno, že Cassiopeia nemůže být zahrána na top lane. A proto je pro mě velkým otazníkem, co vlastně všechno Vondro umí zahrát. Protože zatím jsme viděli pár champů. Ale jeden z důvodů, který padl v rozhovoru, proč nehraje Dreedy, proč přišel Vondro, je, že Vondro nabízí široký champion pool, což je v téhle metě nutný. Pokud Vondro dokáže zahrát na top lane i double něco flex takového, může to být šílený. Double flex, podání Silase a Vladimíra, teď je na řadě tedy ten Vondrův pick a na základě toho se Esoba může rozhodnout. Olaf přichází pro Saviora, tak to je historicky velice úspěšný hrdina pro něho. To je Silas midlane. Navíc je to vlastně garantovaný Redemption a očekávám, že Savior bude hrát do toho Redemption Olaf buildu, který samozřejmě Tower Siege kompozicím pomáhá. Já taktéž očekávám, že to je Silas midlane do Cassiopeii. Kvůli tomu, že jsem viděl double flex, taktéž v podstatě. Už jenom kvůli tomu, že jsem viděl randoma a nějaké jeho highlighty ze solo queue, které dokonce tuším postoval na svůj vlastní Facebook, s tím, jak obehrává hráče se Silasem. A nebo možná to bylo naopak, že tam postoval nějaký svůj strašný fail, teď nevím. Ale viděl jsem, že hraje solo queue Silase. To je hlavní. A tím pádem je otázka, jak se rozhodnou s tím pohnout. Připomeneme, že pravidla říkají, že posledních 20 vteřin nesmí hráči swapovat championy. Já bych dal jenom jeden hodně rychlý highlight, tady to je. Přichází switch a Vladimír, je rychlý highlight, co jsem si všiml, protože máme i zde na místě nějaké ty Counter-Strike Global Offensive hráče, tímto samozřejmě zdravím Freddyho, kterého jsem si tam všiml. A je to tedy tak, jak jsme prorokovali, Vladimír na to Psylas pro randoma. Je přítomnost randoma ten správný impuls, samozřejmě komunikace se teď trochu obmění. Já si pamatuji, spoustu z nás právě ve studiu vidělo skrimované, nebo tedy streamované zápasy ESOBY z jejich vlastního pohledu ještě s line-upem s Kamiliusem a tam byl jakýsi náhled na to, jak vlastně Esoba komunikovala jako tým a Random je jeden z těch vokálnějších hráčů, co se týče promlouvání do strategií, taktik a toho, co by se mělo dělat. Druhý ale faktor, kterého se trochu bojím, je, aby Optimus... může to znít blbě, ale aby se necítil jako trochu sám, ne tak jako zvyklý, že tam byl furt s kamarádem Sauliusem a teď najednou. On má za sebou skvělou sérii, však on... A neměl špatný zápas. Udělal jednu chybu snad za celou vynikající sérii. Vynikající Vayne zápas, Lucian, já se k tomu ještě vrátím, k tomu Lucian play. Já si myslím, že to bylo správný, co udělal, protože oni stejně jako teamfighty vyhrát nemuseli, tak prostě zkusil nějaký risk, prostě jít nějaký crazy, udělal to na špatného hrdinu, no ale to je samozřejmě už minulost. Máme momentálně více otazníků než odpovědí, protože zatím jsme Esobu ještě v takovéhle situaci nezažili. A tak hrozně dlouho, že nikdo asi nedokáže vůbec se odhadnout, jestli vlastně půjdeme do pěti zápasů nebo nikoliv. Kompozičně se mi pick Esoby docela líbí, mají dobrý Tower Siege comp,
proti relativně malé iniciaci. Vlastně tam je to zase založené na Sivir on the Hunt a nějaký dobrý play od Jakeyho. Jak clean je jeho Lee Sin, tak též nevíme, dlouho jsme ho na Lee Sinovi neviděli. Děláš si srandu? Jakey byl nejlepší český Lee Sin. Ano, ale neviděli jsme ho na Legends a na Masters to bylo taky dlouho, co jsme ho neviděli na Lee Sin. Jako je to takový oprášení staré bambitky někde ze statku, ale s touhle bambitkou Jakey zastřelil jednoho člověka. No, můžeme říct, že Jakeyho Lee Sin byla věc, která se prostě panovala v SUV. To byl pick, no, který mu prostě nenecháš. A je pravda, že on sám přestal hrát, protože za prvé Lee Sin prošel mnoha nerfama, no, a za druhé možná se sám necítí v té roli. Já ti rozumím, ale minulost není přítomnost. Ten je tak v minulosti SUV vždycky vyhrává, teď prohrávají 2-1. A uvidíme, jak tedy ten zápas čtvrtý bude probíhat. Samozřejmě je potřeba dělat ty baby steps, soustředit se na každý moment zápasu a nepodléhat panice, co se SUV týče. No stejné musí udělat i AS Trenčín, nepodlehnout euforii a být i nadále koncentrovaným týmem. Svitavská fabrika fandí AS Trenčínu naprosto jednoznačně. Já věřím, že i vy doma na streamu to můžete slyšet. Ale nebojte se, i vy nám můžete dát vědět skrze chat, komu fandíte. A tedy klasicky hashtag SBWin, anebo hashtag ASTWin. Ať i hlas streamu je slyšet. Připomeňme, že hlasování na lolesport.cz.sk poté dopadlo tak, že AS Trenčín zvítězí v tomto duelu. Tudíž předpokládáme, že i diváci, kteří nás sledují online, nikoli tady z fabriky, drží palce. No, Optima se velice aktivní na bottom lane start, hned od začátku level 2 dříve, na pušování linky a hlavně silné napoukování charky. Na topside byl spatřen Jakey na vizi. Takže i Savior má perfektní znalost o tom, kde se nachází jeho oponent. To stejné samozřejmě platí na druhou stranu, protože vize je tam položená i od AS Trenčín. Jovno, jungleři si vymění tedy Skullcrabby. Je očividné, že Savior bude hrát směrem do bottom side kolem Caitlyn a Morgany, aby mohli být nalepení na soupeřící věži a nemuseli se bát přicházejícího Jakeyho. Další věc ale. Jakey momentálně bez blue buffu a zase se může stát, že to bude nějaký 3 buffový start pro Saviora. Hrobové ticho, ale Jakey trefí jenom Sonic Wave a zase se vrátí. Velmi chytře. Jsme schválně ani nedutali, neboť tenhle ten moment random si nebyl jistý. Cítil, že něco není v pohodě. Že něco se může stát a správně backnul celou situaci. Vědom si rizika Gengu, který mohl přijít dozad. Bez toho aniž by spálil jediný summoner spell, jedinou manu, jediný život. Díká pryč. Ono jako stejně není moc jednoduchý zabíjet CLS. Zvláště když má Kingslayer, to Včko je obrovský healing a hlavně úskok, chain, aftershock a tak dále. A tak dále. Využití CLS navíc tady bude jakože fakt dost dobrý. Co se minimálně ultimátky týče, on si víceméně může vzít Aatroxovou ultimate, která mu zajistí to, že může rozdávat obrovská poškození ve fightu a ještě má jistotu, že nedostane IKáčko. No víceméně všechny ultimátky mají docela velkou hodnotu. Řekl bych, že ta Aatrox je absolutně největší. Tak jako tak, random momentálně pár CS behind, vypadá to, že Dredd se taktéž už uklidnil a že ty vítězství, které přišly, že mu hodně pomohly. Promiň, ještě opravím, Sivir ultimate. Vzhledem k tomu, že hraje s Vladimírem, který má problémy s iniciací, a že hraje s Olafem, který potřebuje taky extra movement speed, tak Sivir Ultimate tady může být ta správná cesta, jak random pomůže nainiciovat zbytku jeho týmu. Mimo jiné, tohle to byl hodně brzký buy, který přichází. Teleport od Robocopa byl použit na levelu 4 za Vladimíra jenom proto, aby si koupil nějaký extra životy a extra cooldown redakci. Není jediný, kdo udělal early buy, i Charka šel pro svůj nákup. Stejně Optimus. Takže jediný Vondro je uživatelem teleportu, který ještě nebyl v bázi. Skoro vypadá podle dvou longswordů, že Optimus bude chtít jít do jakéhosi návratu na Stormraiser's build. Ale nevím, jestli Robocop úplně chce, on sice ruší recall, to je jasný.
Jenomže rozdíl je v tom, že Vondro dostal creep block teda, což je škoda, protože nemohl dát basic attack z pasivky. Ale Vondro stejně půjde do báze. A tam není gank, který by ho zastavil. On se z té recallne, takže pokud Robocop bude hodně tradeovat a ztratí dost životů na to, aby se nemohl vyhýlovat přes Dance Fusion, tak z toho vlastně Vondro vyjde ještě daleko. Dva pláty se podařilo získat SBN a potom lane. Se basket vytahuje. Ale basket evidentně nemá breakable, přichází dokonce Ignite. Chvilku přemýšlí Charka, jestli používat heal. Na basketovi tiká Ignite, ale on heal nemá. Aha, takže nepřemýšlí moc. Jejda. Já už jsem aký unavenej, sorry. Měl flash, ale basket. Takže... Tohle už se ale stalo opačně. Savior pracující na Cloud Drakeovi. Jejky, ale nesvíhá, tohle by měl no, je tam flash, je tam flash, jejky. Přemýšlí, jestli to fight, on skáče dál, on skáče za ním, teďka tancujou na té bardě a on se odpaluje směrem za botlane, najednou jejky v problémech. Random se snaží dorazit kill, přichází exhaust, to jo, není možný! Zázračně jejky se dostává do bezpečí a... Tohle nebyl star, který random... Tohle nebylo zázračný, tohle bylo dredovský. Tohle byla naprosto neuvěřitelná. Petrifying gaze, random se ani tím směrem snad nedíval, Dred jenom ho viděl mrknout a z nějakého hrozně divného úhlu mu poslal ultimátku, která ho zastunovala a zachránil svého junglera. Neuvěřitelný. Tak jako tak, ale AS Trenčín prohrávají něco kolem 1000, to je způsobeno těmi pláty na top lane, si dobu komu si dá pozor. Vondro správně koupil Executioner's Calling a to Robocopa hodně bolí v tom tradování a tak Savior přichází i na pohlídání té top lane. To je stejně, jako Savior pomohl randomově. No chudák, no, tohle je to nejlepší, si, ale... co se pro junglera může stát. No jasně, ale myšleno tím, že v tenhle ten moment vypadá trošku jako, jak to říct, takový pushing bot, kterýho si vždycky každý jenom zavolá, když chce pushnout linku a nemá tím pádem za stolik prostoru dělat nějaký šílený, nepředvídatelný play, protože je monitorován díky tomu. Když se ukáže na top lane, tak je jasný, že během 10 vteřin nebude na botu, protože nehraje Hekalima, že jo? Ale to víceméně třeba v tenhle ten moment znamená pro Charku s Vaskerem, OK, jdem hrát agro. Což je těžký, protože samozřejmě botlinka, Caitlyn a Morgana je ta nejvíc, nejrychleji snad pushující, snad Caitlyn s Karmou byla rychlejší, jenom co si pamatuju historicky, s tím, že Karma teď není v úplně nejlepším stavu, jakože Morgana je lepší. A je to extrémně velký range, crowd control, zároveň kill lane, která rychle pushuje věže a to se konec konců podepisuje na těch plátech. Víme, že naposledy, když Tarky hrál Morganu, tak skončil na nějakém neuvěřitelném score, to měl 4 killy. No. On měl jich víc nakonec, myslím. A on začal tím, že měl 4-0 a více ulti power než jeho midlaner. Bylo v tom megastompu, kdy Tarky doslova vysmurfil celý tým Ektatus. Zase, nějaké to creepové vedení, Zed random, jde po Dredovi, ten má Dred má stále ultimátku, nachází alespoň Olafa, dokonce přemýšlel, že by to otočil. Trade půjček je dost v pohodě, navíc Cassiopeia, kromě toho, že má teda Dark Seal, Corrupting Potiony, tak má Yellow Chapter a tím pádem dost many na to, aby se dohealovala. Je trošku škoda, že třeba neforcnou i Ragnarok, kdyby Savior spanikařil a rychle zmáčknul Ragnarok, tak by to byly dva cooldowny za jeden, což by byla úplná pecka. Ale tak samozřejmě Savior je natolik zkušeným a dobrým hráčem, že si uvědomuje, kdy je to účko potřeba a kdy by to bylo vyhozen, což tam na ten moment jednoznačně bylo. Nicméně sympatický výkon od Charky s Vaskerem, jako opravdu. Musím uznat, že... Na to, jak Optimus a Tarky jsou nebezpečná dvojlinka, jak pushují a hrají agresivně, Charka skoro nestrácí. Zajímavá ultimátka od Optimuse, bacha, trefený vítr s bajtem, Optimus. Ale on tady zůstal sám teď. Bude muset flashnout, to je tady bude muset flashnout. Optimus musí mačkat flash, on si nechává na tady ten stack, najednou přichází, to byl bait, to byl celou dobu bait. First blood jde pro Tarky, on najednou Charka ví, že je problém, jak dostává slow flash od Optima, aby dokončil tenhle ten kill. A Marksman E-Supy je jeden krok no napřed. Tady vidíte, jak je hrozně důležité sledovat minimapu. Já jsem teď nesledoval a vůbec jsem si nevšiml, že Savior je poblíž. Toto Optimus vymyslel tedy parádně. Tohle je určitě
To asi bude normálně first brick gold pro Optimase. Ještě možná tady ne. Zkusí zůstat ještě na tuhle vlnu. Nakonec tohle TP asi způsobí, že se Optimas společně s Starkem vrátí zase naspátek do báze. Je to Charka, který přichází. A i když na tomhle Optimas ztratí jednu vlnu, tak já si myslím, že žádná tragédie pro něho to není. Díky mezi tím se snaží tradovat objekty, ale Savior se nachází momentálně na topside. Dá Bloomu a spatří soupeře, jak zabijí Heralda, okamžitě na to bude chtít reagovat, otázka je, jestli si uvědomuje, kde je zbytek. Vzhledem k tomu, že Jakey ví, že byl spatřen a dál to tam řeže výtečně. Dread tady protancuje střevíce na tom midu za chvilku. Teda, ano jak Asiopeu, takže nemá nohy, ale... A nemůže ani koupit boty, ale... Protancuje střevíce. Herald! Tak co, koho má Jakey v týmu nejradši? Na koho použije Heralda? Pro koho spíš? Než na koho? Na top lane? A evidentně gold sharing proběhne a jde se pušovat, nebo se to nechává Vondrovit se? Nechává se to Vondrovit. Ten Herald, to docela trvalo teda. Tak jako, ale... dal si na čas, ne že ne. Nicméně to je spoustu peněz. Pro Vondra, který je jednoznačně velkou win kondicí, neboť Robocop znovu ztrácí na top lane proti svému soupeři. Zase se nám ukazuje trochu příběh, kdy je to prostě Optimas Starky proti Vondrovi a Dreadovi, dejme to. Cloud Drake, druhý pro ESUBu. Vidíme, kam bude směřovat teď rotace Optima společně Starky, protože technicky za to ESUBA má docela OK 1-3-1 tým, může být poslaná Caitlyn s Morganou směrem do midu. A jsem rád, že má slova jsou potvrzena, protože přesně tam teď Optima Starky míří. A tímto si společně s tím Olafem, který se neustále právě kolem té midlane motá, si tady můžou zajistit docela dobrou vizi a kontrolu riveru. Silas poslaný na bottom lane, na top lane stále Robocop, ten ztrácí docela na farmu, ale... Zdá se, že to dokáže ještě Robocop zvrátit a mě dofarmí ten rozdíl mezi ním a Vondrem. No a ESUBA to má nastavené docela slušně, protože přeci jen mají dostatek goldu přesně na tom hrdinovi, na kom ho potřebují. Na tom tedy Tower Controllerovi, řekněme, v podání té Caitlyn. A AS Trenčí, jak už zaznělo, nemají zase tak moc iniciativy, je to prostě těžké začít nějaký fight na Caitlyn, která tady pobíhá s Black Shieldem. A navíc s Olafem, který prostě vytváří frontline pro Optimase. A Jakey vlastně jako pokaždé, kam se hne, tak prostě přechází přes Vardu. Jako Sivir pick tady slaví obrovský úspěch. Prostě Sivir je jediný důvod, proč se nedaří teďka ESUBA propušovat další věže a získávat další pressure, protože Charku wave clear, když si před něj stoupne Brom, je prostě dost velký a navíc blokuje ten pouk a Sivir tady byl hrozně chytrý pick a mně se strašně líbí, kromě toho, že pomáhá AS Trenčínu s tou tedy mizernou iniciací, což máš naprostou pravdu. Je potřeba to jenom ustát a udržet. No a co se týče té 1-3-1, tam není moc na výběr pro ESUBA, oni potřebují dostat Vladimíra aspoň na jeden item nebo na cokoliv, protože v tenhle ten moment ne, že by byl schopný. Bacha na top lane, protože tam sila zde do akce, je tam Jakey. Ale evidentně se vystunovali vzájemně, je tady Miasma, ale Jakey našel to správný kvéčko, Kingslayer by neměl být ready, flash od Jakeyho směrem pryč, ten dostal level up, díky tomu by mohl přežít, ale neděje se tak. Random evidentně, sebere kill na základě Ignitu nebo ani nevím čeho. A Savior si najde ten kill na Dreadovi a doufám, že ze záznamu pak uvidíme, jak krásnou ultimátku takhle mohl najít Silas. A Vondro do flanku. No, Vondro bere jeden kill, evidentně Charka tohle zvládne přežít, to je double kill od Vondra, který našel skvělý TP play. Robocop znovu, to nebyl TP play, on došel pěšky? Vondro se přesunul z bottom lane a dokázal se skrze tu vizi, která tam je položená. Já se divím, že nikdo toto nezahlásil ještě jednou. Ripley random si sebral Petrifying Gaze a dokázal ji vykástit na oba dva. To získal nějaký ten čas, aplikoval i Aftershock. A totiž random vydržel docela mnohé. Nakonec by mě zajímalo, co Jakeyho... Jo, Ignite dotíkal tedy na asi poslední tick. Přestože dostal Triumph a level up, prazvláštní. By to byl čekal, že Ignite má damage. Hele, dva Cloud Raidsy hodně pomůžou ESUBA s tou iniciací na Vladovi
A na Olafovi ještě jednou ta situace na midlane. No ne, ty pingy tam přicházely, oni o tom věděli celou dobu. Esubáci věděli, že jim jde. Aatrox dozad. Přesto se rozhodli jít pro krev. Taky ho nezdali. To je... To nejsou chyby, které Esuba dělá tohle. Možná přeci jenom ten tlak a tíha situace. Správně si říkal, že neznáme Esubu, když prohrává. Neznáme. Bacha, a na tohle... bottom lane, Robocop možná problémy. Zvlášť. Na něm je Aatrox i Jakey. Savior teď dokázal vytvářet docela dobrou frontline. Tohle by měla být tedy midová věž, protože ještě se podařilo Esubě protlačit. Ten mid tam můžou tedy rotovat Caitlyn zase dál. Zase o Doom dál, směrem na top lane. To je trade, to je v pohodě. Vondro si najde trade, on si v klidu mezi tím pušne bot lane věž, protože Robocop není schopný se postavit, on vede o 50 a sebral 2 killy. Ten Aatrox je obrovský problém. Jako... Silas možná, když se dostane na nějaký systémy, bude schopný ho udržet, kdyby se rozhodl Vondro hrát jenom split push. Ale víme, že Aatrox je cenej nejenom v souboji jeden na jednoho, ale že je velmi cenej tým v teamfightech, protože má AoE spely a má účko, který ho dělá v podstatě nesmrtelnýho, nebo mu dává druhý život. V kombinaci klidně s GA je fakt sranda to zabíjet, ještě by mohl mít Zilliana v týmu. Ale... No bacha, Infernal Drake tady bude právě teď a oba dva celky se přesunuli směrem právě k tomuto objektivu. Mondro s levelem 11 tady vytváří flank. A tím Esuba se nechal docela slušně nahitovat a ty kontrol... A ty kapěky tam vůbec nic nedělal. Tady je Ondra. Na rok, knockup na tři hráče, sledují ten masakr, to je Aatrox, který stojí ve frontline. Padá jeden kill vedle druhýho, Mondro zleže Optima, Optimus umírá na rotaci basic ataků. V kombinaci s kolečkama, Bondroj se chaseoval i z bělého randoma, který stál vzadu. Tady je Robocop, má Empower Transfusion, odskakuje jeden z hráčů do Bondra, ale ten zemič nestačí. Ten dokonce zabíjí společně z Harku dalšího hráče. Esuba prohrává klíčový fight a přežívá pouze a jenom Robocop. Já jsem celou dobu hrozně překvapený, co to vlastně. Máme Esuba vymýšlí, to byl hrozný choke point, do kterého se absolutně dobrovolně Esuba dostává proti Aatroxovi. To je neuvěřitelné, do jakého chumlu Esuba prostě vlezla, aby se tam veškeré to AoE absolutně aplikovalo. A Vondro prostě sešvihal celý tým Esuby. Já jsem v šoku, co pak se s Esubou děje. Optimus by měl být schopný napušovat tuto top lane, Tarky je poblíž, to je TP od Charky. Vedle rozhodl se jít do pleše, přestože měl stále ještě spell shield, ale tam v moment, kdyby Tarky popl ultimátku, v moment, kdyby Charka ten spell shield zrovna nezapl, tak by to byl obrovský problém mezi tím, ale Vondrovi na vejnice proti Robocopovi. Robocop nemá pleš, tohle to bude obrovský problém. A nebo ani to není problém, to zemřeš tak rychle, že si prostě ani neuvědomíš, že si to má nějaké řešení. Sledujeme raději top lane, kde se snaží AS Trenčín fightit znovu výborně, nachází Jakey, alespoň jednou z hráčů, tohle bylo hodně clean, kick, další dart, dva killy a zádek, už jenom Savior, přichází Ragnarok, okamžitě nahání Charku, jedna trefená sekera střídá, dvou reckless swing, Wisher Strikes, ale ani to nepomůže, Vondro dal teleport, ale nebylo proč, neboť AS Trenčín rozebírají Esubu úplně všude, jenom random, který se přidal, může zkusit tohleto zvrátit. Esuba vypadá naprosto tragicky a začíná se tady dít něco, co jsme nevěřili, že je vůbec možné. Esuba působí hrozně netýmově, je to zvláštní, ale skutečně každý dělá jakési solo play a Optimus tam na top lane někde v trojce, prostě když vůbec neví, kde jsou oponenti, tak rozjíždí fight, který absolutně proti Bromovi nemůže vyhrát, pak přijde najednou Jakey, top lane udělá, to rádi hráči požívá, ale top lane udělá boom, pak najednou samozřejmě Robocop absolutně nemůže vyhrát ten matchup momentálně proti Vondrovi. Sype se to zleva, zprava jako domeček z karet a Esuba ne a ne se dostat do herní pohody a to ani nemusí vše takto forsovat, oni na tom nejsou zas tak zle, co se financí a itemů týče, přesto
Zuba zas a znovu se dostává do pastí a je to hlavně ten Aatrox, který jim tedy neskutečně zatápí s levelem 13, 5-0-2. Dva itemy dokončené pro Vondra. A Estrenčín se vezou na neskutečné hype vlně. Vědomi si obrovské podpory v sále, kterou mají, a zároveň toho vítězství, které je na rozsah. Vítězství celé ligy a možnost reprezentovat Československo. Ukončit dynastii Esuby. Tady je ten play, tady je ten kick, je ale na Olafa. Nevím, jestli to je ten správný target. Tady Redemption přichází, teleport, jejky skáže dopředu, měl by ale utíkat. Zárek je Mondro, ten začne řezat Robocopa. Je tam ale i Random, připravený toho pomstit. Optimus je rád, že přežil. Najednou Robocop to otáčí zpátky. Random mezi třema, bere jeden kill. Má účko od Aatroxe, dostává pokus. To stejnej Tarky, ten má to počtené kvečko od Lysina. Jejky, o můj bože, co tam dělá? Jak prošlo to kvečko takhle hluboko? Random ještě si ho uskočit. Končí Aatroxova ultimate. Charka s posledním playem, posledním slovem, další vyhraný fight pro AS Trenčín. No a Esuba teď ztrácí zase čtyři své hráče, ještě Jejky se tady o něco pokouší. Anky Tranduma, ten nakonec ještě stihl získat štít. Zajímavý teamfight. Musíme vyzdvihnout Dreda, ten tam totiž našel neuvěřitelnou ultimátku a taktéž Jejky ho našel ten Sonic Wave na Optimuse skrze právě Morganu, která ale byla ve svém stopwatchi. A cesta směrem za soupeřícím Marksmanem byla volná. Ještě jednou, kick absolutně nebyl ideální, jsi řekl správně, to bylo samozřejmě na Olafa, ale všimněte si, jak prostě nenatankovaný je Olaf. AS Trenčín berou zdarma jeden kill, přichází Robocop, jeho účinnost taktéž naprosto minimální, Helbar prostě úplně mizí. Teď Random si přeci jen najde jeden kill se zaprutou Aatroxovou ultimátkou a tady je ten Flash Petrifying Gaze od Dreda, který nachází právě Vladimíra a pak je Tarkio a tady je pro změnu ten Sonic Wave skrze právě Morganu. Random pak už jenom se snažil získat z minima maximum. Ale samozřejmě, co on mohl sám samotníky tady z moci. No a Esuba teď hlavně nesmí koukat doprava nahoru na svůj monitor, kde je skóre, jak to vypadá na killy. Oni jsou pouze 3000 pozadu. Plně nastakovaný Road of Ages na Silasovi společně s Hextech Protobeltem. Caitlyn se snaží dostat do svých itemů. Vladimír může vyscalovat. Samozřejmě nějaké objektivy musíš pustit, protože teď musí hrát Esuba poprvé. Jak v Masters, tak na Legends defenzivně. Musí dělat to, co týmy normálně dělají proti ním. Prostě pokládat si vizi do svých obraných prostor, snažit se jí nějak obránit, vyhýbat se fightům. A prostě seknout nějaké ty věže pro větší dobro. Jednou z nich je tier 2 na bottom lane, rotace AS Trenčín s jiným do midu. A jaké deja vu to je, že Random je ten, kdo najednou začíná splitpushovat, což je vlastně přesně to, co dělává Vondro za tým AS Trenčín. Si byla otázka, jaký bude Jejkyho Lee Sin i po těch letech. Tady máte odpověď. A prosto výborný výkon od kapitána týmu AS Trenčín. Ty mechaniky tam prostě jsou, evidentně se to nezapomíná. Sebejistota, se kterou skáče do těch fightů a i když třeba netrefí ten kick, stejně získají kill a uteče pryč. Naprosto plynule skáče na ty vardy, kope soupeře, nepřichází mnoho chyb. Dneska by možná tady jedna mohla být, nebo tík je problém, jak odkopává soupeře, ten mu ale sebral ultimátku, je to samozřejmě Random, který kope Vondra, ten ale není správný target. Random má stopoč, zůstává tam ale trojice hráčů, sleduj, co dělá Vondro, svojící je Subáku. Dread bere jeden kill, Vondro to okamžitě stahuje, utíká pryč, ale double kill padá, nebo Jejky se vrátil zpátky a znovu je holý syn, zabíjí Saviora. No a Cole je okamžitě na barona, Vladimír přichází, ale Robocop nemá zase až tak moc AP, Optimus musí zpět do báze, je to Tarky a Robocop úplně sami proti tomu Baron Cole. Aspoň nějaký zoufalý pokus. Vůbec nic se tady nepovede. Optima stojí tady za zdí, snaží se něco vymyslet. Jejky skáče dopředu, přestože ví, že tohle je hrozně riskantní. Zvládl tohle ale přežít a AS Trenčín dostávají pokajtíno. Všude ty trepy nejsou nic příjemného. Dread alespoň zkouší Petrifying Gaze, kdyby náhodou soupeř zkoušel nějaký play. To se ale neděje. Esuba alespoň cítí teďka momentum, cítí, že teď můžou využít toho, že soupeř si nejspíš bude chtít jít nakoupit. Nebo to obchází, aby získali aspoň nějaký góly, třeba věž, nebo prostě kemp.
Ale vůbec nic se E-Sumě nedaří teďka najít na té mapě a budou bránit proti Powerplay. Je to furt ta stejná pohádka, zase je to Aatrox, který se stal hrozným problémem pro Optima. Ten teamfight začali sami E-Sumáci, to byl Savior, který callnul, že hele, tady jsou free targety, random přicházel z topside a vypadalo to, že se ty kleště semknou, ale bohužel. Prostě nejde zabít toho Aatroxe a ten moment se samozřejmě E-Suba dostává do problému. Aatrox vytváří hroznou zónu, přes kterou se nedokáže E-Suba si dostat dohromady a nějak správně teamfightit. No E-Suba to bude mít ještě hodně těžké, pokud pomýšlí na tom dostat se do toho pátého zápasu. Robocop alespoň už má tedy dva itemy, ještě nedokončené boty. Ale kdo se postaví tomu Aatroxovi? Vondro poslaný na bottom lane, zase do split pushe. Robocop je tedy ten, kdo to zkusí, ale ten je dva levely pozadu. Podívej se, co má Baťušku Robocop a co má Vondro. To je morbidní, to je drastický, to ani není vtipný. Prostě podívejte, jak sebejistě CIS Trenčín jde pro to, co chce. Midlane běž, není problém, prostě to pushne, prostě padne. Jdeme dál, chceme inhibitor, pushujeme, nevadí. Vondro pushuje dál, nemá ho kdo zastavit, nemá se kdo postavit. Level 16 Aatroxovi, který tam má skoro 4 itemy. Začíná fight AK, Hanel opening, Savior musí zdáčkou co poč, je tady all in na něj. Padá jeden kill, tady Evoplik, poslední šance, a možná něco zvládnout. Petrifying Gaze, která kompletně, ale kompletně rozruší celý teamfight pro ESU. Random s posledním playem, skáče dopředu, hledá Charku, nezvládne to sám. Je potřeba Robocop, který má Empower Transfusion, ale AS Trenčín, Definish Roaderu, oni by to měli stěnout, všichni jsou mrtví a nemožný se právě teď děje. Král je mrtev, ať je král, AS Trenčín nás budou reprezentovat v Evropě. A stávají se tedy šampionem Hitpoint Legends číslo 3. Nikdo to neočekával, že by se to stát mohlo, ale hlavně si někdy všimněte, co mají na zádech, na svých drezech hráči AS Trenčín. It's just sen a sny se někdy stávají skutečností. AS Trenčín. Naprosto zaslouženě. Mají tu milou povinnost, která je teď čeká. Já myslím, že by byla velká škoda, kdybychom to nadále zdržovali. Protože v tenhle ten moment už můžeme tak asi nějak pospolu. Dámy a pánové, šampion Hitpoint Legends AS Trenčín! A my už předáme slovo samotnému králi gamingu, který oficiálně uzavře Hitpoint Legends 3. Je to tady, dámy a pánové, nový šampion Hitpoint Masters AS Trenčín! Neuvěřitelné! Nadvláda E-Suby končí a my vidíme nového vítěze Masters ligy. Jejky a Vasket, veteráni, tady spolu dokázali udělat tým, který v základní části nebyl tak výrazný, ale teď mají titul. Dámy a pánové, AS Trenčín, ještě jednou šampioni Hitpoint Legends! A samozřejmě každý zápas má svého vítěze i prohraného. Kluky poprosím jenom, aby udělali prostor, potom samozřejmě dáme medaile i zlaté, ale musíme poprosit, aby jste udělali prosím taky aspoň důstojnou tečku pro E-Subu, která se tady prala, dlouho neprohrála. Prosím, tým E-Suba! Kluci, já vím, že to není lehký, jste zvyklí na zlato, ale i to stříbro by mohlo být dobrý. Poprosím,
hostesky, aby připravili stříbrné medaile. Kluci, běžte tady dopředu. Úplně na střed, jestli můžu poprosit. Tentokrát je to pouze druhé místo, ale tihle borci dominovali přes celý rok. Bohužel dneska to nestačilo. Druhý tým, Hitpoint Masters, tým Esuba! Takže poprosím ty stříbrný medaile, doufám, že to tam holky nevyrábějí. Už to tady jde, nebojte, to znáte, Hitpoint Delay. Takže stříbrné medaile už tedy na krku hráčů, kteří jsou zvyklí na zlato, ale i tak ukázali, že patří ke špičce československé scény, musí ale tu štafetu dát dál a já jsem velice zvědav, jak naše československá scéna bude reprezentována v nadcházejících European Masters. Ty by měly začít zhruba za 14 dní a kluci z týmu Esuba to bohužel budou moci sledovat už pouze z pozice diváků. Pomalu už jistě tedy všechny drahé kovy a pro trenéra máme samozřejmě taky, jsme vybavení. Tome, pojď si taky pro tu medaili, přeci jenom trenér je taky součást týmu. A teď tedy prosím ještě jednou svitavský kotle, Esuba, druhé místo, Hitpoint Legends! Kluci, díky moc a nevěžte hlavu, přece jenom vždycky je potřeba někdy prohrát, abyste mohli vítězit v dalších ročnících. No a teď tady poprosím AS Trenčín ještě jednou a zlaté medaile, takže udějte bordel. Vítězové Hitpoint Legends AS Trenčín! Takže kromě poháru samozřejmě zlaté medaile. Kluci, dejte si je takhle pěkně, jak jsou vidět. Ať má vzpomínku maminka, tatínek, kteří vás mohou vidět v televizi, přítelkyně, spolužák, už i basket. Včera bojoval s Vikingy, nějaké ty šrámy utržil, ale teď je to šampion, samozřejmě také trenér Kocourek. Takže kluci, ještě pojďte na společnou fotku a poslední rozloučení. Titul Hitpoint Legends, League of Legends mají AS Trenčín! Gratulujeme, bylo to opravdu neuvěřitelné a my už pomalu jistě tady budeme končit, ale ještě neodcházejte na afterparty, máme pro vás připravené samozřejmě analytické studio, kam si pozveme Vondra, který hrál opravdu se svými spoluhráči neuvěřitelně. Dámy a pánové, já už se tedy budu muset ze své pozice moderátora a krále gamingu rozloučit. Chtěl bych vám moc poděkovat, že jste dorazili. Svitavy Hype, Svitavy Město Gamingu. Díky moc, jste skvělí. Díky moc a samozřejmě velké poděkování i vám, co se koukáte na streamu a obrovské poděkování celému Hitpoint týmu, který opravdu celý měsíc připravoval tuhle show, takže až observři, doprovodný program, hostesky, prostě celá crew ve studiu zaslouží velký obdiv, tak jestli vás můžu poprosit pro celý Hitpoint studio ještě udělejte fabriko pořádný bordel! Díky moc! A za chvíli tady ještě analytické studio a pak jdeme na kulnu. Takže díky moc, z mé strany je to všechno, jste skvělí a já tady blokuju fotku. Takže už myslím, takže zatím čau, ale nikam neodcházejte.